Kubísku, ty budeš volit spolu? Jak spolu? Sám budu volit, ne? My jsme se stejně za tu plentu ve dvou nevešli. Jo, tak. No jo, no, volby na krku, já vůbec nevím, koho budu volit, no. Takže ty nebudeš volit spolu? Já se nebudu volit vůbec. Když ty lidi na jejich kandidáce jsou každý pes jiná véš. Hele, tenhle šílenec, no, ale aspoň za nás. A tenhle ten, no, úplný šílenec a ještě k tomu proti nám. Úplný kočkopes. Kočkopes to byl vždycky, ne? Maminko, nekecej mi do toho, jo. Ale segra, jak vlastně ten kočkopes vypadá? To má jako přední půlku z kočky a zadní ze psa, nebo to je naopak? Ne asi. Zadní půlku z kočky a zadní půlku ze psa. Počkej, a jak by žral? Brácha, kočkopes neexistuje. Proč by neexistoval? Bobrokachna existuje. No fakt, viděl jsem video a tam byla normálně bobrokachna. Je to tohle video? Jo. To je ptakopisk. Ptakopisk. Ptakopisk existuje. Tati. Ptakopisk, bobropes, kočko, kachna, já prostě nechci volit ptakopiska.